Ještě jednou vítám Jirku Hradského, který je právní, co to je, advokátní koncipient. Je to tak, je to tak. Firmy Sedláková Legal a bude povídat o tom, jak se poprat s cookies na webu, takže určitě tam bude v tom ten právnický background. A ještě tady musím předat možnost prezentovat. Tak. Takže teď už bys měl mít možnost ovládat přednášku, takže předávám slovo a budu se těšit na přednášku. Tak moc děkuji za předání slova. Já vás všechny ještě jednou zdravím. Jak už bylo řečeno, moje jméno je Jiří Hradský, jsem advokátní koncipient v advokátní kanceláři Sedláková Legal. Tohle tu přednášku jsem si nachystal téma, které už teď možná budeme trošičku opakovat právě po kolegovi, který byl přede mnou. A budeme se opět bavit o cookies, ale teď trošičku z toho právního pohledu a z toho pohledu, v čem je česká specifická. Ta přednáška by měla trvat přibližně 30 minut, pak nechám nějaký prostor na dotazy. Každopádně, kdybyste čemukoliv v průběhu nerozuměli nebo se chtěli na cokoliv zeptat, nebo mluvil bych strašně rychle, určitě mě zastavte nebo mi napište, já tady mám otevřený ten chat, takže si to budu průběžně když tak číst a pokusím tu přednášku někam směrovat. Bude to zejména z právního pohledu v tuto chvíli probráno. Já nejsem úplně technik, nerozumím úplně té technické stránce, tak asi jako mnozí z vás tady v chatu, ale můžu tady nabídnout nějaký právní pohled a to zajímavé, co tady v České republice se soubory cookies zažíváme. Já rovno teda přejdu na další slide, protože soubory cookies jsou v Evropské unii takzvaně harmonizovány a ta jejich úprava je harmonizována na evropské úrovni právě pomocí směrnic. A my jsme se tady dostali do takového trošičku palčivého problému, kdy republika jako v mnoha ostatních případech v podstatě nedodržuje závazky z Evropské unie vyplývající, pádem v podstatě porušuje právo Evropské unie, protože nesprávně přijímá zákony v nesprávném znění a to všechno si projdeme tady během tohoto semináře. Já jsem tady na začátek vybral si krásné memečko, které vždycky používám, když školím o cookies, protože prostě tohle se tak trošku ukazuje prost uživatelů pochopit, co se souborem cookies rozumí. A to znamená, že když někomu řeknu, ať si smaže cookies, a řeknu jenom smaž cookies, tak bohužel doufám, že se to už nestává, ale někteří by mohli teoreticky začít smažit ty cookies. A snad se to nebude stávat a dojde tady do budoucna k většímu proškolení všech subjektů. Než se tady dostaneme těm otázkám Českou republikou, tak se zastavíme vůbec nad otázkou, co to soubory cookies jsou. Já předpokládám, že vy to víte. Jsou to nějaké malé textové soubory, které jsou ukládány do prohlížeče. Ony se tam uloží a poté, když například znovu navštívíte webovou stránku, tak vám v podstatě ten soubor se nahraje a zapamatuje si nějaké základní preference, které se tam jako uživatel provedl. Pomáhá to uživatelům nebo pomáhá to těm správcům k marketingu, k analýzám, pomáhá jim to k zabezpečit ty stránky a v podstatě je nastavit nějakým způsobem tak, aby byly co nejvíce uživatelsky příjemné. Cookies v podstatě můžeme rozdělit na takové právního hlediska, protože na to právě myslí jednotlivé předpisy a to je na cookies takzvané technické a ostatní cookies. Ty technické cookies jsou takové, které neslouží k ničemu jinému než nějakému technickému zabezpečení a fungování těch webových stránek. Existuje k tomu nástroj nebo nějaký pracovní skupiny číslo 194, která právě popsala, jaké teoretické nebo typické technické cookies existují. Jedná se například o takzvané user input cookies, což jsou v podstatě cookies, které si zapamatují nějaký vstup toho uživatele a typicky nákupní košík, když si někde na e-shopu objednáte zboží a vložíte se do košíku, tak se zapamatuje ten váš nákupní košík. Dále to můžou být nějaké autentizační cookies, ty zase slouží k přihlašování těch uživatelů, tak aby se zapamatovali jejich přihlašovací údaje. Mohou to být různé bezpečnostní cookies, které zabraňují obnovování, aby prostě člověk zbytečně dělal žádosti na tu webovou stránku a tím ji přetěžoval. Nebo to může být nějaké user interface cookies, což jsou například předvolby jazyka, nastavení
jazykové předvolby a takové, aby stránka zobrazovala tomu uživateli tak, jaké jsou jeho preference. Kromě toho máme ale také ostatní cookies a to jsou všechny ostatní, které nejsou technickými. Může se jednat o analytické cookies, marketingové, remarketingové, sledující, personalizující ty osoby a tak dále. Dále samozřejmě můžeme ještě cookies rozdělit i dalšími způsoby, existují z prvních stran cookies, z třetích stran, to znamená první stran, ty, které si nasazuje ten provozovatel webu sám, třetích stran, že využívá třetích stran na základě stává na ty weby, například Google Analytics a tak dále. A dneska jsou v podstatě soubory cookies prakticky na všech stránkách. A v podstatě se s nimi setkáte kdykoliv, kdykoliv navštívíte jakoukoliv webovou stránku. Tak teďko se teda podívám, že soubory cookies říká právo, protože už jsem to tady trošičku nastínil, že my jsme v České republice poměrně specifičtí, tak si pojďme říct, co se stalo a jakým způsobem jsou soubory cookies upraveny v Evropské unii. Na úrovni Evropské upravují soubory cookies, upravuje směrnice o soukromí elektronických komunikacích a tahle ta směrnice je tady od roku 2002, od 12. července 2002, takže se teď vracíme trochu do minulosti. Ten název směrnice o soukromí elektronických komunikacích toho úplně moc neřekne, trošičku lépe známá pro širokou veřejnost je název takzvané e-privacy směrnice, protože se v tuto chvíli chystá e-privacy nařízení, proto se tahle směrnice nazývá e-privacy. A tohle je docela dobré, čím můžeme začít z toho právního pohledu, a to je to, že se nejedná o nařízení, ale o směrnici Evropské unie. A nejčastěji, když školím ochranu osobních údajů nebo tyhle oblasti, tak se setkávám s tím, že vlastně tady je největší nepochopení toho, co se rozumí směrnicí a co se rozumí nařízením. Protože je to způsobeno i tím, že různé zpravodajské weby prostě tyto pojmy zaměňují to i naši politici, prostě každý používá pro jakýkoliv předpis Evropské unie například pojem směrnice. Setkal jsem se několikrát, že máme směrnici GDPR, což není pravda, protože všechno toto je nařízení. A pojďme se teda podívat na to, jak je mezi nimi rozdíl. Když mluvíme o směrnici, ta směrnice, když je vydána na Evropské unii, v rámci Evropské unie, tak Evropská unie v podstatě říká, hele, my jsme tady vydali předpis a teď vám státům, říkáme státy, prosím vás, přijměte ve své zemi nějaký zákon nebo nějaký jiný právní předpis, který bude upravovat ty práva a povinnosti, které jsou v té směrnici stanovené. To znamená, řekneme, té směrnici státy zajistí, aby v jejich zákony nebo předpisy nastavili práva a povinnosti tímto způsobem. Ale můžou se odchýlit nějakým směrem, mohou to nastavit různě v nějakých mezích směrnice, jak to ona nastaví. A ten důvod, proč se na úrovni Evropské unie vydávají směrnice, je ten, že v podstatě se jedná o proces harmonizace. My chceme, aby všechny právní řády v Evropské unii byly nějakým způsobem podobné. My nechceme, aby byly stejné, ale aby byly podobné. Kromě souboru cookies je typickým příkladem například ochrana spotřebitele. My na evropské úrovni vydáváme směrnice, které říkají, hele, spotřebitelé by měli mít tyhle ty práva a tyhle ty povinnosti, ale jednotlivé státy si to můžou trošičku upravit jako odlišně, můžou to upravit svým způsobem, ale musí si to ten stát nachystat. Teď tady čtu, že vypadávají segmenty slov a seká se kamera. Dělá to více lidem? Teď tady čtu, že ano, ano. Tak možná by pomohlo vypnout kameru a jenom posílat jenom zvuk. Tak já to zkusím. Tak uvidíme, jestli to bude lepší. Kdyby náhodou, já tady mám ještě nachystaný záložní počítač, tak bych se když tak přepojil. Já teda navážu na tu směrnici, na ochranu spotřebitele, kdy zase máme tady teda stanoveno, že podle těch směrnic musí ty jednotlivé státy přijmout ten zákon, ale můžou se odchýlit různým způsobem. To znamená, že ta směrnice primárně míří na státy. Ona se nemíří na občany, na lidi jednotlivých členských států, ale na ty jednotlivé státy, které mají povinnost v určitém časovém horizontu přijmout zákon. A pokud to nepřijmou ten zákon, tak potom z toho mohou být nějaké důsledky. Může například být za to pokutování, po případě může těm směrnicím být stanoven takzvaný přímý účinek, ale toto jsou takové jako právní činy, které nemusíme v tuto chvíli úplně probírat. Takže to byla směrnice, ale
Máme tady i druhý pojem, nařízení. A nařízení je trošičku něco jiného, protože nařízení je něco jako český zákon. Nařízení míří přímo na konkrétní občany, na konkrétní lidi v těch daných státech. To znamená, už to není státy, přijměte si nějaký zákon a ten musí upravovat to, co je v té směrnici stanoveno, ale nařízení přímo říká lidi, teď máte povinnost dodržovat pravidla stanovené tímto nařízením. A od dne, kdy to nařízení je účinné, tak už není potřeba přijímat žádné nové zákony, prostě to nařízení se přímo aplikuje v právních vztazích mezi lidmi. Proto například GDPR, obecné nařízení o ochraně osobních údajů, je nařízením, protože přímo se vztahuje na nás a bylo úplně jedno, jestli jsme přijali v Česku zákon nebo jsme ten zákon nepřijali, protože jsme prostě museli dodržovat od 25. května 2018 jednotlivé povinnosti a měli jsme jednotlivá práva, která z GDPR vyplývají. Tomu se říká, že je takzvaně přímo aplikovatelné. Ten důvod, proč vlastně máme tyhle dva různé předpisy a proč právě máme nařízení, je ten, že tady se snažíme o proces unifikace. To znamená, chceme sjednotit ty právní řády všech států Evropské unie tak, aby byly úplně totožné. Aby když budou ty osobní údaje například putovat z jednotlivých států, tak abychom prostě věděli, že v každém státě to bude nastaveno úplně stejně. Kromě toho ještě máme tak trošku specifiku, protože když se přijímalo například na GDPR, tak ono se vlastně říkalo, že to je fenomén, protože najednou to ovlivní společnosti na celém světě, což je také pravda, protože jsme v Evropské unii pracujeme s takzvaným pojmem extrateritorialita práva, která říká, že ve chvíli, kdy kdokoliv z celého světa zaměřuje svou činnost na Evropskou unii, to znamená nabízí výrobky a služby občanům Evropské unie, umožňuje jim přistupovat na webové stránky, komunikuje s nimi v jazyce, kterým ten daný tak svou činnost zaměřuje právě na Evropskou unii a tím pádem musí dodržovat povinnosti stanovené jednotlivými předpisy Evropské unie. Z toho důvodu právě Facebook, z toho důvodu Google a všechny velké společnosti museli řešit i právě GDPR a další předpisy na evropské úrovni, protože prostě se tady zaměřují svou činností a vyvíjí tady obchodní činnost a musí prostě dodržovat povinnosti. Tak jako když přijdete někomu do bytu, tak taky musí dodržovat jeho povinnosti, které tam má, že se třeba vizujete, tak tady prostě Facebook musí dodržovat pravidla na evropské úrovni. Jak jsem teda říkal, směrnice, která, nebo právě předpis, který řeší soubory cookies, je směrnice, je to e-privacy směrnice. A já jsem tady právě přímo vyňal ten článek 5 e-privacy směrnice z toho původního znění z roku 2002, kde právě můžete vidět tu povinnost stanovenou pro ty jednotlivé členské státy. Je tady napsáno, že členské státy zajistí, aby užívání sítí elektronických komunikací, uchování informací nebo získávání přístupu k informacím, uchovávaným v koncovém zařízení účastníka nebo uživatele, bylo povoleno, ale to pouze za podmínky, že dotčený uživatel byl vám a že je mu správcem údajů nabídnuto právo odmítnout takové zpracování. To znamená, členské státy musí prostě přijmout zákon a v tom zákoně musí být stanoveno, že aby mohly být ukládány soubory cookies, tak musí být účastník informován a musí mu být umožněno odmítnout takové zpracování a ukládání cookies. Tohle, co stanovila ta směrnice, je režim takzvaný opt-out. To znamená, hele, navštívíš mi webovou stránku a já ti prostě začnu ukládat soubory cookies, aniž bych měl tvůj souhlas, ale to jenom do chvíle, dokud ty mi neudělíš nesouhlas. To znamená do té chvíle, než mi to někde odmítneš, než mi to vlastně odmítneš. To se ukázalo jako poměrně nepraktické a tak v roce 2009 došlo k novelizaci této směrnice, která zavedla a to takzvaný režim opt-in. V podstatě ten článek zněl velmi podobně v roce 2009, a akorát s tím rozdílem, že tam bylo doplněno, že dotčený účastník nebo uživatel musí poskytnout svůj souhlas, poté co mu budou poskytnuty jasné a úplné informace v souladu se směrnicí a dále účely zpracování. To znamená, od roku 2009 nám novelou té směrnice došlo k tomu, že jsme přešli z toho režimu opt-out do režimu opt-in a kdykoliv navštívíte webovou stránku podle této směrnice, tak by měl provozovatel webu nebo ten webový prohlížeč, ta webová stránka nejdříve uživatele jasně informovat o tom, jaké cookies jsou zpracovávány a na základě toho si od něj vyžádat souhlas. A bez toho souhlasu získaného nemůžou ty soubory cookies být ukládány nebo využívány pro nějaké jiné účely. Takže vlastně jsme tady prošli za nějakých 7 let změnou.
Já tady uvidím už první dotaz, jaký výraz pro nařízení a směrnice používá oficiálně v angličtině. Tak pro nařízení je to regulation, proto je tady data protection regulation. A pro směrnici se používá, teď mi nenapadá název, protože jediné, co známe, je vždycky GDPR a u směrnic neznám ty názvy. Je to directive, co se používá v angličtině. Typickým příkladem třeba nové směrnice, která se tomu přijme, tak je právě směrnice o autorském právu na jednotném digitálním, která právě bude řešit obsah sdílený na různých webových stránkách a tak dále. Ale zase je to směrnice, která to znamená, že členské státy to musí promítnout do svého právního řádu. A jak už jsem zmínil, Česká republika je v tomhle tom poměrně unikátní nebo výborná, protože v té směrnici je stanoveno časové má ty dané právní povinnosti promítnout do toho právního řádu. Většinou to bývá v letech, to znamená, že třeba do 2 let, že to musí promítnout a Česká republika to konstantně nestíhá. To tady potom působí nemalé problémy. Teďkom do toho těsta na cookies ještě trošku zamícháme GDPR, protože my jsme druhy cookies a ty různé druhy cookies totiž mohou sbírat i různé data. Ty data mohou buď to obsahovat, nebo nemusí obsahovat osobní údaje. A ve chvíli, kdy ty data obsahují osobní údaje, tak tady musíme do toho zamíchat ještě právě nařízení GDPR, které je nařízením, jak už jsme tady zmiňovali. A ve chvíli, kdy ty soubory cookie slouží k identifikaci uživatelů, tak podléhají regulaci GDPR a stavují se na to jednotlivé povinnosti stanoveny. To znamená velmi jednoduše, pokud jsou soubory cookie s osobním údajem, musíme řešit další povinnosti, které nám GDPR stanovuje a které za chvilku proberu. Kromě toho musíme také řešit to, že bychom měli získat aktivní souhlas toho uživatele, po případě jiný právní důvod pro zpracování. Těch je opravdu, nebo opravdu hodně, jejich jsou asi 4 základní. Je to právě aktivní souhlas, plnění smlouvy, oprávněný zájem a plnění zákonných povinností. Já se možná ještě zastavím na chvilku u toho prvního pojmu, a to je osobní údaje. Setkávám u klientů, že mi řeknou, no ale my prostě žádné osobní údaje nezbíráme, jo? To tady žádná jako takové data nemáme, my tady máme čistě anonymizovaná data, která nejsme schopni zjistit o žádných uživatelích a tak dále. Tohle to je jedna z nejčastějších lží, kterou klient řekne, protože si neuvědomí, co všechno může být osobní údaj. Častokrát v hlavách bývá zaryto, že osobním údajem je pouze jméno, příjmení, datum narození, telefonní číslo, rodné číslo. Ale já vždycky říkám, že osobní údaj má krásnou, jednoduchou definici, protože osobní údaj úplně vás napadne a co jste schopni přiřadit ke konkrétní fyzické osobě, úsilí, jak tady teď padlo přesně v komentáři. To znamená, ta identifikace toho uživatele musí být objektivně možná. To znamená, musím na to mít finanční časové prostředky k tomu, abych toho dosáhl. Pokud mám prostě, já třeba dám příklad na velikosti boty. Velikost boty je osobní údaj. Pokud mám třeba 10 lidí a jeden z těch lidí má abnormálně velkou nohu 50, tak prostě vím, že číslo nohy 50 je tady Jan Novák, který má tuhle tu nohu. Může to být jakýkoliv informace, ale za vynaložení právě úsilí musí být schopen identifikovat tu konkrétní fyzickou osobu. To znamená, mohou to být i různé identifikátory, které jsou získány z těch cookies, schopni přiřadit ke konkrétnímu uživateli. V takovou chvíli teda se bavíme o tom, jestli je potřeba získávat souhlas a ten souhlas podle GDPR musí mít nějaké stanovené náležitosti. On musí být aktivní a splňovat další podmínky. Ty náležitosti jsou takové, že v článku 7 máme řečeno, že souhlas musí být svobodný, informovaný, konkrétní a jednoznačný. Zase tohle to moc jako neřekne, takže to zkusíme trošičku vysvětlit. Ta svobodnost se projevuje v tom, že mě nikdo k tomu souhlasu nenutí. Nikdo mi neříká, hele, teď mi tady prostě udělíš souhlas, nebo ti neposkytnu tu službu, nebo nedej bože, ti ustřelím hlavu. Jo, tohle to není svobodný souhlas. Souhlas musí být naprosto svobodný, kdy já se sám rozhodnu, že OK, tak mně se toto líbí, tahle služba, já s tím souhlasím. Dále musí být informovaný, to znamená, já musím vědět, pro co ten souhlas uděluji, pro jaké účely, kdo se k těm datům dostane, jak dlouho vlastně ten souhlas uděluji, jestli je možné vůbec ten souhlas odvolat a jakým způsobem ho můžu odvolat, ten souhlas. Tohle to všechno mi ten správce musí říct předtím, než mu ten souhlas udělím. Dále musí být konkrétní. To znamená, že já vím, pro jaké konkrétní účely udělit jeden generální souhlas, ve kterém budu souhlasit úplně se všemi účely, které si na mě správce nachystal.
ale musí to být rozděleno pro ty jednotlivé konkrétní účely. No a na závěr ten souhlas musí být jednoznačný. A tou jednoznačností se rozumí, že se jedná o aktivní jednání, nemůže se jednat o přečkrtnuté políčko, nemůže se jednat o nějaké mimovolní jednání toho jedince. Prostě musí nějak aktivně, vědomě provést určitou činnost, například něco podepsat, něco kliknout. A jenom v tomto případě ten souhlas plní tu náležitost, že je aktivní. Kromě toho, že mít z těch čtyř náležitostí, není potřeba nezapomenout také na to, že souhlas musí být zaznamenán po celou dobu udělení souhlasu. To znamená, že bychom měli mít někde uloženo, že nám ten souhlas byl udělen a tuto informaci uchovávat po celou dobu toho souhlasu. Což je třeba typické právě u souboru cookies, kdy některé cookies například se rozhodnete využívat na základě souhlasu, tak v takovém případě budete mít například nasazenou i nějaký další soubor cookies, který vám bude ukládat ten souhlas a ten prostě potřebujete uložit a tím pádem tu cookies máte z důvodu plnění právní povinnosti. Ten souhlas, tak jak vyplynulo z nějakého dalších praktických ukázek v různě v Evropské unii, tak určitě nemůže vypadat těmito způsoby. Například ve světě je, nebo v Evropské unii určitě neustojí informace, že užívání webové stránky souhlasíte s ukládáním cookies, protože právě tady chybí to aktivní jednání, chybí tady to jednoznačné aktivní jednání uživatele s tím, že s tím opravdu souhlasí. Dále určitě neobstojí žádný souhlas, který bude na takzvané cookie wall, to znamená, že vám, což dneska dělá spoustu webů, vyskočí vám obrazovka a bez udělání můžete tu danou stránku dále užívat. Protože tady zase chybí svobodnost souhlasu, vy se nemůžete k tomu obsahu na té webové stránce dostat, aniž byste ten souhlas udělili a tím pádem v podstatě vám ten provozovatel ten souhlas udělit anebo odejít, což je bohužel problematické a není to svobodný souhlas. Dále máme tady scrollování po stránce, což taky se často stává, že pokud tady budete scrollovat nahoru a tak souhlasíte s tím, že budeme ukládat soubory cookies. Opět, toto není dostatečný souhlas, protože chybí jednoznačnost. Není totiž dostatečně jasné, jestli ten člověk souhlasí, protože ví, že tím uděluje souhlas, anebo jenom proto, že prostě má tik v prostředníčku a jenom prostě pohybuje s kolečkem myši a tím pádem v podstatě není jisté, že to je aktivní jednoznačné jednání toho uživatele. No a pak s tím se ještě také setkáváme, tak je, že souhlasím se všemi soubory cookies na webu. Je tam jedno souhlasím, web využívá nespočet různých cookies pro marketingové, remarketingové účely, personalizaci a tak dále. A já tam mám jenom jeden souhlas. Tam mi zase chybí konkrétnost, protože já jako uživatel bych si měl možnost vybrat, pro jaké konkrétní účely a druhý cookies já ten souhlas udělím. Další povinnosti, které z GDPR poté vyplývají, tak jsou vést záznamy o činnostech zpracování, to znamená záznam, ve kterém budete uchovávat, jaké osobní údaje v konkrétních činnostech zpracování uchováváte, jak dlouhou dobu, jak je zabezpečujete, komu se předávají ty data, na jakých vhodných zárukách je to předávání založeno. To všechno by mělo být v rámci toho záznamu provedeno a ke konci si řekneme, proč je dobré toto mít a dopředu si to nachystat. Dále by měly probíhat nějaké balanční testy, to znamená, když máte soubory cookies na základě oprávněného zájmu, vyhodnotit si, jestli ten váš zájem opravdu převažuje nad zájmem toho uživatele webové stránky. Pokud provádíte nějakou obrovskou personalizaci, pokud rozsáhlý marketing na tisíce uživatelů, tak je vhodné provést si tzv. Posouzení vlivu na ochranu osobních údajů, které je známé jako DPIA. A v rámci toho by mělo být zhodnoceno, jaká rizika z toho zpracování hrozí, jak se těm rizikům vyvarovat a popřípadě, jakým způsobem mají být tyto rizika minimalizována. Je to velmi stručně popsáno. Na základě tohoto vyhodnocení by poté buď měly být zahájeny konzultace s Úřadem pro ochranu osobních údajů, popřípadě by se to mělo konzultovat s těmi samotnými uživateli, jestli to takto může být prováděno nebo nemůže. Samozřejmě nesmí se zapomínat na zabezpečení a organizační opatření, která míří na to, že pokud ukládáte data, tak aby byly veškerá rizika minimalizována na minimum. Organizační opatření poté míří mít vydané nějaké interní předpisy, interní instrukce, tak, abyste případně byli schopni dodat soulad. Protože vlastně nařízení GDPR je celé postaveno na souladu s tímto předpisem. To znamená, vy tady nemusíte dopředu nic nahlašovat úřadu pro ochranu osobních údajů, jako třeba, hele, já tady chci nasadit nějaký nový produkt, můžu to takto úřady pro ochranu osobních údajů dělat? Tam se takto nefunguje. Vy to všechno se musíte rozhodnout sami
a úřad tady v podstatě provádí pouze nějakou kontrolní činnost. A protože si všechno rozhodujete sami, tak je potřeba si všechno dokumentovat, všechno zaznamenávat, abyste případně byli schopni tomu úřadu doložit soulad, jakože ano, my jsme se rozhodli soubory cookies pro oprávněný zájem a máme tady tento balanční test, který nám to vyhodnocuje, že to prostě dělat můžeme. A už tady čtu krásně v komentáři, že hodnocení rizik z pohledu subjektu a ne z pohledu zájmu organizace. Tohle je pravda. Úřad pro ochranu dokonce zprávu, protože má nového předsedu, tak ten předseda se vyjádřil v tom, tím způsobem, že ještě neviděl ani jedno posouzení vlivu na ochranu osobních údajů, které naplňovalo náležitosti GDPR. A právě jedním z těch důvodů, proč to mu ten není, tak je, že častokrát organizace prostě ten svůj oprávněný zájem mnohonásobně převyšují nad tím zájmem těch subjektů. Oni prostě řeknou, no my to takto zpracovávat můžeme, protože prostě subjektům údajů nehrozí žádné riziko a i kdyby jim to riziko hrozilo, tak vlastně to zpracování je pro ně prospěšné, ono jim to ještě navíc jako pomáhá. Ale už se jako nezabývají tím, že tím rizikem není jenom třeba únik těch dat, ale tím rizikem může být například i ztráta dostupnosti těch dat, to znamená, že ty nemůže dostat, nebo nějaká jako integrita, nebo nesprávnost aktuální těch dat. To znamená, ty rizika mohou být jakékoliv. No a samozřejmě na závěr je potřeba myslet také na nějaké procesy na vyřizování práv subjektů údajů, to znamená, jakým způsobem třeba budou vyřizovány práva na přístup, když se nějaký subjekt údajů požádá o konkrétní osobní údaje, jak řešit opravu těch osobních údajů, výmaz a tak dále. Mám tady ještě také dotaz, co není svobodného ke cookie wall, co není svobodného na rozhodnutí cookies povolím a na web se dostanu, nebo nepovolím a na web se nedostanu z pohledu práva zákonů, nebo spíš kdo mi co může, pokud to na webu budu mít takhle, pokud to takhle budu mít na webu. Jo. To je přesně to, o čem já tady mluvím. My tady v podstatě v tuto chvíli na evropské úrovni v nařízení GDPR máme stanovené právě náležitosti toho souhlasu. Ten souhlas nám říká ty základní náležitosti, které jsme si probrali a pokud já je neplním, tak v podstatě nezískávám adekvátní souhlas. Není v souladu právě s ochranou osobních údajů a tím pádem ten právě úřad pro ochranu osobních údajů, který prostě přijde a řekne, hele, ten souhlas nebyl dostatečně svobodný. Já úplně chápu ten dotaz, kam míří. To je to, že prostě je moje svobodné rozhodnutí, jestli já ten web navštívím nebo nenavštívím a pokud prostě s tím nechci souhlasit, tak s tím souhlasit nemusíš, uživateli, a akorát si navštíví jinou webovou stránku, kde třeba ten obsah dostaneš. Tohle z té problematice se říká takzvaný souhlas take it or leave it. To znamená buď souhlas, anebo to, nebo odejdi. V minulé směrnici, která řešila ochranu osobních údajů, přímo bylo stanoveno, že takovýhle souhlas by v některých případech byl možný. Bohužel GDPR v tomto případě mlčí zatím. Nemáme tady žádné konkrétní stanoviska, které by se k tomuto souhlasu vyjadřovaly, ale tak nějak se odvozuje, že když to v minulosti fungovalo, tak pokud ta služba je vyloženě navázána na takové zpracování osobních údajů, které bez toho udělení souhlasu nemůže jít, že by si ty data museli třeba předat do USA a bez souhlasu by to nešlo, nebo by se museli předat nějaké jiné společnosti a prostě jiný zákonný důvod, než souhlas tam není, tak potom by teoreticky mohl být ten souhlas považován jako jedinou možností zpracování a jedinou možností poskytnutí služby. Bohužel je to strašně riskantní a prostě pokud ta webová stránka nabízí obsah, který je veřejně dostupný a jediný důvod té diskriminace je v tom, že neudělím souhlas, to znamená, že mi ten obsah nebude zpřístupněn jenom z toho důvodu, že já ho neudělím, tak bohužel tenhle ten souhlas nikdy nebude svobodný a úřad to bude kontrolovat. A ten, kdo tam může právě, myslím si, že by tam hned třeba uděloval pokutu, myslím si, že by tady šel právě spíš tou formou nápravy, to znamená, že by řekl, hele správče, tady si to prosím tě naprav, ať je to příště v pohodě. Já do toho GDPR ještě trošičku zamíchám judikaturu Soudního dvora Evropské unie, a to právě rozhodnutí ve věci Plan 49. Jednalo se o německou společnost. Ta německá společnost provozuje internetovou reklamní loterii a když jste se registrovali do té loterie, tak tam bylo předzaškrtnuté políčko, kde jste souhlasili s ukládáním dat do koncových seřízení a předávání těchto získaných informací dalším sponzorům. Nenadarmo se to stalo v Německu, protože jediný tahoun ochrany osobních údajů v Evropské unii je asi Německo. Ostatní státy tak silné nejsou a Česká republika už vůbec ne, k tomu se dostaneme za chvíli. A u toho předzaškrtnutého
souhlasím, že bude u mě použita webová analytika od určité služby. Byly tam dále, kde můžu najít další informace a jak mohou soubory cookies smazat. Ale tohle políčko bylo přečkrtnuté. Soudní dvůr se k tomu vyjádřil tímto způsobem. Zopakoval, že předvyplněný checkbox není aktivní souhlas. To, že já už mám někde něco přečkrtnuto, neznamená, že s tím souhlasím. Já jsem s tím aktivně nesouhlasil. Nebylo to mé volní jednání, ale už volní jednání toho provozovatele webu. Tím pádem to není aktivní souhlas. A u souboru cookies zároveň by měly být poskytnuty všechny relevantní informace. V tom rozhodnutí je napsáno, že tam musí být. Proč jsou ty cookies ukládány, jaké jsou ukládány soubory cookies, s kým jsou data sdílena, jak dlouho budou soubory cookies do koncového zařízení nahrány, plus další informace jako práva, která z toho souvisí, možnost podat stížnost a tak dále. To znamená to, co máme stanoveno v článku 13 GDPR. Tohle to všechno je tak něco, co by se dalo předpokládat a očekávat, ale to nejzásadnější v tom rozhodnutí bylo to, že je úplně irrelevantní, zda se jedná o osobní údaje nebo nikoliv. To znamená, je úplně jedno, jestli ten soubor cookies ukládá naše osobní údaje, i tak já musím poskytnout všechny informace a musím poskytnout aktivní souhlas. Protože oni to vysvětovali tím, že je nám zasahováno do našeho privátního prostoru. Říkají, že prostě ta webová stránka nebo ten webový prohlížeč je náš privátní prostor a tím, že někdo do něj něco uloží a pak se do něj sám šahá a tahá si z toho ty informace, tak je prostě náš soukromý prostor. A proto je úplně jedno, jestli to je osobní údaj nebo není. Je to stejné, jako kdyby vám někdo například sahal do kabelky. Například. Když kabelka je dobrý, tak dejme tomu do batohu. To je takové méně genderově nevyvážené. Takže úplně, když se mě klient zeptá, jak by mělo vypadat ideální nastavení souboru cookies v souladu s evropským právem, tak bych je odkázal na britský úřad pro ochranu osobních údajů, takzvaný ICO. Já jsem si tady vytáhl jejich webové stránky. Na té webové stránce vidíte, že se vám otevře v levé straně lišta, kde vidíte, jaké cookies jsou používány, k čemu jsou používány. Je tady odkaz na cookie policy, kde jsou podrobnější informace o tom zpracování. Máme tady informaci o tom, že tady máme nezbytné cookies. To jsem zapomněl zmínit, protože u nezbytných cookies na ně se ten souhlas nevztahuje. Ty nezbytné cookies nebo ty technické prostě potřebujete proto, aby ta webová stránka fungovala a tím pádem prostě nepotřebujete k ním získávat souhlas. Na to myslí právě to evropské právo. Pak máme jednotlivé účely. Tady má ICO jenom jeden účel a to je analytické cookies, které že používají Google Analytics k tomu, aby zlepšili fungování stránek, aby zlepšili zobrazování a tak dále. A máte tady aktivně možnost zaškrtnout ano, chci, nebo ne, nechci. Tady máte uložit a zavřít a následně v levé dolní části máte kdykoliv možnost vrátit se k tomu, změnit své preference, své nastavení. To můžete udělat, aniž byste tady ten souhlas udělali. To znamená, že vám ten ICO nebrání navštívit jejich webové stránky, aniž byste ten souhlas udělili, ale můžete to jednoduchým kliknutím zavřít a pokračovat v prohlížení té stránky. Tady teď čtu ještě k situaci v praxi. Není to už tak, že se drtivá většina lidí naučila bez dalšího odkliknout souhlas na cookies, protože dotaz považují za nadbytečnost, která jen zdržuje při návštěvě webu. Úplně nevím, jestli tomu rozumím, tomu dotazu. Jo, už to možná chápu, jakože jestli v tuto chvíli jako už jsme se nedostali do té situace, že prostě lidi radši na to kliknou a už vůbec neřeší, co tam je napsáno, a že vlastně tady máme jako trošku kontraproduktivní nastavení souhlasu. S tím souhlasím. Problém je v tom, že mnoho webů využívá různé právě služby, které jim tyto souhlasy spravují a ne vždy jsou ty služby správně nastaveny. Ono totiž, já si myslím, že jako aby ten web byl v souladu s právním řádem, tak je v podstatě, není potřeba, aby vyskočila nějaká hnusná lišta, která prostě bude vyžadovat souhlas, ale to udělat jako nějak hezky, tak aby to toho uživatele úplně neotravoval. Mně se třeba jako ten ICO líbí, když já navštívím jejich webovou stránku, tak dokonce mám až jako chodím ten souhlas k těm analytickým cookies udělit, ale to je můj názor. Problém je, tady si vytvořili praxi, která úplně neodpovídá právním předpisům, a bohužel tu praxi nedodržují nejenom ti provozovatelé webu, ale nedodržují ani takový ti poskytovatelé, co zajišťují ty souhlasy pro jednotlivé weby. A
bohužel tohle to došlo k tomu, že jsme si prostě znechutili ty uživatele, kteří prostě jenom kliknou. Ono tohle to třeba jako potkalo právě i GDPR obecně, kdy prostě spoustu lidí řekne si, jako a však co mi je potom, že teď někde po mně chce zpracovávat osobní údaje, stejně už moje osobní údaje teď lítají někde v Číně a tak dále. Tohle je něco, co bohužel právo reflektovat neumí a asi ani v tuto chvíli nemůže. A vlastně ten důvod, proč tady řešíme tyhle věci, je ten, že my potřebujeme údaje nebo nějaký soukromý jednotlivých uživatelů. A proto, abychom ho mohli chránit, tak my potřebujeme na někoho přenést tu povinnost, aby něco dodržoval, nějaké povinnosti. A tady jsme se prostě rozhodli, že to budou ti provozovatelé webových stránek, kteří prostě budou odpovědní za to, aby nastavili vše správně v souladu s ochranou osobních údajů a s dalšími předpisy. Tím pádem v podstatě tu povinnost dodržovat jednotlivé povinnosti je stanovena na ty provozovatele webů a tady těm uživatelům v podstatě potom nezbývá, než ty povinnosti respektovat a pokud je respektovat nechcou, tak to už bohužel to už právo nevyřeší. Jak je to s výkladem úřadu, tomu se dostaneme za chvíli. Já přejdu prozatím, já se pak ještě když tak dostanu v té diskuzi, jenom ať si stihneme projít, jak to vypadá v České republice. V České republice my máme zákon o elektronických komunikacích a ten v podstatě přepsal původní znění směrnice. No ale bohužel jsme tak trošku zapomněli novelizovat zákon a tím pádem ten náš zákon pořád pracuje s myšlenkou opt-out režimu. To znamená, v rámci opt-outu vy můžete ukládat osobní údaje, dokud vám ten uživatel k ním neudělí nesouhlas, dokud vám je neodmítne. No aby to nebylo málo, tak Úřad pro ochranu osobních údajů vydal v roce 2018 doporučení, ve kterém stanovuje, jakým způsobem by mohlo být, jakým způsobem měly být ty soubory cookies ukládány a v podstatě v něm říká, že souhlas prostřednictvím nastavení prohlížeče je dostatečný. To znamená, že každý uživatel si to může nastavit sám. To znamená, my tady máme režim. Můžeme ukládat, dokud nám neudělíte, dokud nám to neudělíte. Zároveň i před nastavením prohlížeče je dostatečně udělený souhlas. Tohle je v rozporu s evropskou směrnicí, je to v rozporu s tím, jak evropská směrnice nastavila režimy. A tak jsem se ptal Úřadu pro ochranu osobních údajů, jak to teda je, jak to funguje. Protože na základě kontrolního plánu, který úřad zveřejňuje každý rok, ne sám, ale vždycky na výzvu, nevím proč, nějak to nechce zveřejňovat sám, tak on na základě kontrolního plánu měl tento rok provádět 8 kontrol v oblasti ukládání cookies. Jednalo se zejména o zpravodajské weby, ony jsou většinou anonymizované, ale z těch protokolů je patrné, že se jedná o zpravodajské weby, kde probíhá právě velká personalizace, cílení reklam, je tam zpracováváno velké množství cookies. No a protože já jsem chtěl vědět, jak ty kontroly dopadly, tak jsem se obrátil na úřad na základě zákona o svobodného přístupu k informacím a požádal jsem mi o to, aby mi poslali ty jednotlivé protokoly z kontrol. Trvalo to asi 30 dnů a ty jednotlivé protokoly z kontrol mi přišly. To znamená, je to jedná od pro vás, kdybyste se někdy chtěli vidět a věděli, že někde má probíhat kontrola úřadu, můžete se na něj obrátit, podat žádost. Je to podle paragrafu 5 zákona o svobodném přístupu informací. Oni vám to pošlou elektronicky, stačí to poslat e-mailem, není potřeba využívat ani žádné datovky, pošlou vám to e-mailem zpátky. V prezentaci tady máte i odkaz, kde jsou zveřejněné ty protokoly o kontrole, o které jsem požádal. A můžete si je sami stáhnout a pročíst. Je jich tam 8, některé mají 10 stránek, je to opravdu příjemné čtení. Ten důvod, proč jsem si to nechal vyžádat, je právě ten, abych si ověřil, jak teda český úřad přistupuje k ukládání cookies na webu. Závěry jsou takové, kdy v podstatě říkají, že ano, Česká republika je v rozporu s evropským právem, to znamená, my tady máme nějaký zákon, který upravuje odlišně, než jak to upravuje směrnice. No a bohužel, protože nemůže směrnice působit přímo na konkrétní lidi, takže se musíme postupovat podle zákona o elektronických komunikacích. A zároveň vzhledem k tomu, že úřad vydal to doporučení v roce 2018 a kontrolované osoby podle těch doporučení například postupují, tak říkají, že v podstatě to, co je na prostřednictví prohlížeče je dostatečný a tím pádem dále nehodnotí aktivně získávané souhlasy.
On to zopakoval, já jsem si prošel všech těch osm protokolů, on to prostě zopakoval v každém z těch protokolů, kdy říká, že paušální souhlas udělený prostřednictvím prohlížeče je možné považovat za souhlas splňující definiční znaky a naplňuje tedy podmínky. A ten důvod, proč tomu tak je, to odůvodňuje úřad, že tady prostě existuje právní vákuum, my tady máme pravidla, které jsou v rozporu s evropským právem, máme tady něco stanoveného jinak v České republice a proto je to velmi nepředvídatelné pro ty provozovatele webů. A tím pádem by k tomu měl ten úřad přistupovat střídně a neměl by do toho nějakým způsobem zásadněji zasahovat s tím doporučením. To znamená, že i když se jedná jenom o draft, jenom o návrh, tak úřad jako takový ho dodržuje a respektuje, když je nějaký provozovatel webu dodržuje, že to hodnotí jako souladné. Jak bych teda postupoval, kdybych nastavoval cookies v Česku? Pokud bych sbíral osobní údaje, tak bych asi volil z opatrnosti aktivní souhlas, ale nezapomínat na způsob udělení. To znamená, že když už se rozhodnu pro získávání souhlasu, tak musí splňovat náležitosti GDPR. Pokud ale osobní údaje obsahovat nebude, tak mi postačí opt-out, to znamená, musí mít možnost jednoduše odmítnout. Po případě, pokud vybírám jenom technické cookies, tak není potřeba souhlas, ale je potřeba stále informovat o zpracování těch cookies. Proto zpracování si dle těch protokolů z kontrol je potřeba nachystat právě zásady používání cookies, nějaká cookie policy, interní dokumentaci, jak se řeší nakládání. Pokud jsou využívány cookie třetí stran, tak jednotlivé uzavřené smlouvy poskytovateli nebo podmínky odsouhlasené. Tady je potřeba dávat si pozor i na to, že úřad nejenom, že si zkontroluje text té dokumentace, ale bude chtít třeba vědět, jak jsou ty jednotlivé povinnosti plněny. To znamená, když máte třeba domluveno, že budou pokyny zpracování na základě e-mailů, takže bude se chtít předložit nějaký e-mail, že jste ten pokyn udělili a tak dále. Dále mít záznamy o činnosti zpracování, po případě právě posouzení vlivu, jak jsme probrali, a analyzovat jednotlivá rizika, která se s tím pojí. Cookie lišta povinná není. My jsme tady zavedli něco takového, že prostě každý web dneska má nějakou cookie lištu, ale ona povinná v podstatě není. Postačí, když ty informace o ukládání budou jednoduše dostupné na tom webu. To znamená odkaz na webových stránkách, který je jednoduše dostupný. Nemělo by se to schovávat někde na webu. Dokonce už byla kontrola jedna zahájena, kdy byla cookie policy pod záložkou kontakty a pod záložkou kontakty poté byla informace o zpracování jako na další proklik. Mělo by to na webu jednoduše dostupná po celou dobu návštěvy stránek a tak dále. Co nás čeká dál? Zrovna včera jsem četl zprávu, že 9. listopadu bude projednávána novela zákona o elektronických komunikacích, která by právě měla zavést opt-in možnost, to znamená aktivní souhlas uživatelů. Zároveň bude na úrovni Evropské unie 11. listopadu projednáván nový návrh nařízení e-privacy, což je v podstatě nové nařízení, které má nahradit tu směrnici, o které se tady bavíme na evropské úrovni. A ta by měla to nařízení tu chvíli, v jakém je zatím návrhu, tak by mělo říkat, že v podstatě tu povinnost přeneseme i na poskytovatele softwaru, na provozovatele těch prohlížečů, kteří by měli nabídnout těm uživatelům možnost konfigurovat si nastavení prohlížeče tak, aby umožňoval ukládání cookies nebo neumožňoval. Měly by tam být různé úrovně ochrany, od té nejvyšší úrovně, střední až po tu nižší úroveň. Bohužel to nás to všechno je pořád nedohlednu, protože e-privacy nařízení mělo být přijato současně s GDPR. Nedošlo k tomu. Důvod, proč vlastně vydal úřad i to metodické doporučení, je ten, že právě stále chybí nařízení e-privacy, které by jednotně řešilo úpravu cookies. Bohužel zvolili úplně ne přístup, který je v souladu s dalšími evropskými státy. A tím pádem prostě musíme počkat. Teď tady budou volby Evropské unie, pokud se nepletu, takže se nám to nařízení e-privacy zase posouvá a opravdu nedokážu ani odhadnout, kdy k tomu může dojít. Tak, já se teď tady přesunu na chvilku k těm dotazům. Já vidím, že to tady se diskuze, za což jsem rád. A děkuji předešlému kolegovi za panu Polčákovi, pokud vidím, že LP je on, za tady i konverzaci v chatu, kde jsme to skončili. Výstup z poslední kontroly už je známý. Nevím teď, jaký výstup máte na mysli. Já mám pouze těch 8 protokolů z kontrol, které byly provedeny v lednu únoru a teď si nejsem jistý, jestli už byly nějaké další kontroly. Takže... Já, jestli do toho můžu zasáhnout, proč mám ještě práva,
Ona totiž ještě probíhala jedna kontrola. A já mám nějaké interní informace, které tady, která nechci jako nějak říkat navenek, ale ty co, kontroly, které jste dostal vy, tak to nebyly ještě ukončené úplně všechny, které byly plánované. A problém je, že i v rámci toho úřadu oni nejsou jednotní. A protože, jestli jste poslouchal tu moji přednášku, jakoby ta vaše přednáška byla fakt pěkná. Z pohledu technika, všichni právníci pořád mluví o cookies, cookies, cookies. Ale když si vezmete třeba smluvní podmínky Facebook Pixel, oni tam nemluví o cookies, oni mluví před začátkem přenosu. Veškerý ten obrázek, který stahují, který potom nastavuje ty cookies. To znamená, moje doporučení, prosím vás, říkejte těm technikům, že tady všechna ta legislativa se netýká jenom cookies, ale všeho ostatního, skriptů, obrázků, čehokoliv dalšího. A moje potom jakoby dotaz na tady k tohle, který tam potom mám, a ono to samý měl potom čip. Mám uživatele, který je v zemi A, stránka je v zemi B a je tam skript Facebooku, který je v zemi C. Jaká legislativa se dotýká? Jo, to je přesně to, co často řešíme. Jak vlastně se poprat s tím, že ta webová stránka je dostupná prostě všude, že jo. Tady v podstatě my režimu, kdy řešíme otázku zaměření činnosti, to znamená, jestli se zaměřujeme na nějaké konkrétní státy, tak tím pádem my musíme dodržovat ty povinnosti, které v tom státě stanoveny. To znamená, pokud já mám webovou stránku, která primárně míří na uživatele například v Německu, tak já bych měl dodržovat německé předpisy. A z toho důvodu vždy, když vyloženě ryze od český web, tak bych doporučil právě tím směrem nastavení, tak jak je to v Evropské unii, mělo by to být harmonizováno stejně, to znamená aktivním souhlasem, aby z aktivního souhlasu dále soubory cookies neukládat. A co se týče potom samozřejmě toho, když ten, co poskytuje ty cookies, jako třeba je v USA, tak zase je potřeba mít s ním uzavřenou smlouvu, řešit vhodné záruky pro to předávání, když se nachází, to bylo řešeno právě i v průběžší přednášky. Pak tady mám ještě docela krásný dotaz. Pokud je webový systém, který používá cookies až po přihlášení, přístup je spravován správcem, není tam registrace pro každé uživatele, něco na styl přístup pro vybrané zákazníky, může být souhlas cookies odsouhlasen smluvně. Ten souhlas může být naprosto jakýkoliv. Ten souhlas může být například papírový, elektronický a tak dále, on může mít jakoukoliv formu. Důležité je, aby byl získán tím, než dojde k tomu samotnému zpracování, než dojde k tomu samotnému ukládání. To znamená, můžete si klidně nedokážete teda představit úplně praktickou stránku toho fungování, ale určitě to jde. Jo, pokud je zahraniční stránka lokalizovaná do češtiny, pak je cílená na Čechy a platí naše právní úprava. Ano, v podstatě pokud se tou činností zaměřujete na ten daný konkrétní stát, tak musíte dodržovat ty právní předpisy, které tam jsou stanoveny. Ale cizinec cílil stránku pouze na Českou republiku a v podstatě on bude mít asi v různých jazykových mutacích a tím pádem doporučit. A vůbec vzhledem k tomu, že příští týden bude novela zákona o elektronických komunikacích, tak se dostáváme do toho, že asi tady i ten opt-in budeme mít všichni a budeme muset dodržovat právní předpisy tak, jak jsou stanoveny. A až k tomu dojde, až dojde k tomu, že ten předpis bude v souladu, tak se na nás začnou i ve větším aplikovat právě ty jednotlivá rozhodnutí soudního dvora, kde je právě stanoveno právě ten Planet 49 například, a ty jednotlivé povinnosti, že bude úplně jedno, jestli se jedná o osobní údaj nebo nejedná. A můžu ještě tady k tomu do toho skočit? My nejsme jediná země, která má špatně i privacy.
A jedna z těch zemí, která má podle mě opt-out nebo nějaký podivný režim, tak je Německo. A ten Planet 49 je německý případ. A tam není náhoda, že v tom rozsudku toho soudního dvoru je uvedené, že tam nebyl získán souhlas s cookies nebo se zasahováním do koncového zařízení. A tam se v podstatě naráželo na to, že ti Němci mají tu úpravu taky špatně. To je pravda, nebo já teda přiznám se, že neznám německé předpisy, já to, že nejsem ani nehovořím německy, takže přiznám se, že neznám, jak přesně fungují v Německu ty předpisy. Ale ten problém, vlastně, který se tady řeší a který jako poměrně víc právní, je právě takzvaná přímá aplikovatelnost té směrnice na nás, na konkrétní subjekty. Ono to v některých případech může mít takzvaný nepřímý účinek, ta směrnice přímo na konkrétní uživatele. A to se právě bylo dovozováno i v rámci toho rozhodnutí. A já teda nevím, v jakém formě se nachází v Německu ta úprava, takže nedokážu dále v tuto chvíli hodnotit. Ale mám tady ještě jeden dotaz. A to, jak často správci ještě spolehají na cookies a když už používají jiné metody. Co vím, u různých klientů tak se na ně spolehají poměrně často, minimálně v nějaké základní analytice ve formě Google Analytics, ve formě například Hotjaru a jiných těch z těch služeb. Je to poměrně cenný nástroj, který zatím jako funguje, si myslím. Bohužel právě nám tady háže vidle, jak ta česká úprava, tak je právě předávání do USA. Ale z toho, co vím, tak je to pořád. No a já z technického pohledu u těch reklamních společností, které jsou zapojeny do frameworku IAB Europe, tak je tam zhruba zapojených 600 společností a zhruba tak stovka používá fingerprinting. Takže si poradí i bez cookies. Samozřejmě otázka, kolik z nich třeba v případě, že není identifikátor z cookie, používá IP adresu a takový další věci, to bude ještě víc. Já jsem moc rád, že tu mám i technika z té druhé strany. Já opravdu jsem za to moc rád. Děkuju za doplnění ještě. A to je teda z mojí strany všechno. Kdyby byly ještě potom nějaké dotazy, tak mi určitě můžete napsat na e-mail, který mám na posledním slajdu v přednášce. Klidně se ptejte, určitě rád poradím. Po případě i doporučím po té technické stránce.